Jak šel čas, význam pozorování slunečních zatmění narůstal hlavně díky astronomii. Bylo možné zlepšovat teorii pohybu měsíce a zejména pozorováním sluneční chromosféry a korony se získávaly další cenné informace. V roce 1919 byla při pozorování úplného zatmění Slunce potvrzena Einsteinova obecná teorie relativity. Ta mimo jiné hlásala, že hvězdy, jež jsou vidět poblíž slunečního a měsíčního disku během zatmění, změní pro pozorovatele na Zemi svoji zdádlivou polohu. Jejich světlo se totiž ohýbá v gravitačním poli Slunce. V současné době se studuje hlavně sluneční korona, kterou nám nejlépe odhalí Měsíc právě překrývající záři Slunce. Korona je klíčem k pochopení Slunce a tím i ostatních hvězd. Jedná se o prakticky dokonale izolované plazma se složitou strukturou, kdy souvislosti jednotlivých procesů jsou doposud málo známé. Výzkumem sluneční korony, fotodokumentací z nejrůznějších expedic se zabývá i brněnský matematik Miloslav Drykmiller. Svojí jedinečnou metodou zpracování obrazu dokáže dostat ze snímků i ty nejjemnější detaily. Jeho fotografie uvádějí v úžas nejen vědeckou, ale pro svůj půvab i laickou veřejnost. V souvislosti se zatměními Slunce je důležité se zmínit o jednom termínu – o Sárosu. Jedná se o cyklickou periodu 18 let, 10 dnů a asi 7 hodin, kdy se dané zatmění prakticky zopakuje jen na jiném místě zeměkoule a díky 7hodinovému posunu asi 120 stupňů západněji. Sáros byl objeven již ve starověku a jednotlivé periody zatmění jsou číslovány. Zatmění z roku 1991 a 2009 má periodu číslo 136. Nadcházející zatmění v Číně bude také velmi dlouhé. Nejdelší ale bude uprostřed Tichého oceánu. A tak byla z praktických důvodů nakonec vybrána zmiňovaná Šanghaj. S Jirkou jsme se dohodli, že samotné pozorování bude až v závěru naší expedice, kdy trochu vstřebáme čínskou atmosféru. Po určitém váhání zvítězil návrh sledovat úkaz v kopcích nedaleko města Hangzhou. Nejspíš budeme muset sebou vzít i stan, protože přenocování v hotelu a následné přemístění na místo pozorování nebude časově možné. Zbývá doufat, že se k nám počasí tentokrát neotočí zády. Po několika dnech strávených v Číně jsme se večer před zatměním přemístili na vybrané pozorovací stanoviště. Bohužel bylo opět zataženo, velmi dusno a přímo ve stanu, jak se ukázalo ráno, i komáři. Také neznámé prostředí, aspoň mě, trochu sráželo sebevědomí. Tak co, Víťo? No, jak se cítíme? No, jsme ve stanu. Je tady všude kolem tma. Nic nevidím, protože mám osvětlený oči. No a kolem jsou různý zvuky. To tady takový zvláštní. Co, Jirko? No a bojíš se trošku? Trochu jo. A ty? No, taky trošku. Jo, tak žádná sláva. Nic moc počasí. No, uvidíme. Třeba se stane zázrak. Třeba. Teďka se objevil sluneční kotouč, tak možná, že něco uvidíme. Budeme doufat.
na to, jak to vypadalo ráno, Bouřka. beznadějně, tak teďka jsme dostali trošku šanci. Trošku zatím, no. Pořád je přes 2 hodiny zbývá do totálu. Takže zase může přijít úplně cokoliv. Tak opouštíme místo, kde jsme stanovali a přesunujeme se na nové stanoviště, kde bude lepší výhled. Tak jo. Tak jsme na místě a budeme doufat. Zatím není slunce vidět vůbec. Ale filtr je připravený. Na částečný. Za hodinu je total. Koukal jsem. Uvidíme. Tady bude jenom tma, a nebo bude i korona. Bude to zajímavé netradiční zatmění. Aspoň uvidíme, jak vypadá pás totality pod mrakem. To je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. Korona. Je tam měsíček. Já ji vidím. Něco málo mám. Ty co máš, tak pojď sem ještě. Pojď se tím triedrem. Můžeš to být, pojď se podívat. Ať jsme opět měli trochu smůlu na počasí, ukázalo se, že kdybychom zůstali v samotné Šanghaji, asi by to bylo mnohem horší, i když přiznám se, že i tato scenérie má své kouzlo.
Naopak ještě větší štěstí měly expedice víc ve vnitrozemí Číny a na známém japonském ostrůvku Iwo Jima. Murayama-san, どうぞそちらから伝えてください。プロミネンスがとてもよく見えています。はい、今ダイヤモンドリング、見えた。素晴らしいですね。I přes rozmary počasí jsme na druhé straně světa zažili nevšední podívanou, která se k nám do Evropy vrátí v letech 2026 a 2027. Tím šťastným státem bude shodou náhod v obou případech Španělsko. Pokud to bude jen trochu možné, rád se tam zase vypravím. Tento zážitek za opakování rozhodně stojí. Vědci sice budují mezinárodní vesmírné stanice, kosmické dalekohledy, které vidí dál než kterýkoliv pozemský, posílají do vesmíru bezpilotní sondy s poselstvími, v budoucnu jistě osídlí Měsíc a Mars, ale nám současným pozorovatelům stále zůstává oko jako základní nástroj k pozorování přírody a touha, že naše pozdravy ukryté v sondách ve vesmíru někdo zachytí. Selamat malam hadirin sekalian. Selamat berpisah dan sampai bertemu lagi. Salvete quicumque est, bonum erga vos voluntatem verbis, et pace veras patent. Milí přátelé, přejeme vám vše nejlepší.